Útěky z domova, sebepoškozování a v tom nejhorším případě i sebevraždy. To jsou všechno průvodní jevy pro některé školáky toho nejnepříjemnějšího období roku. Vysvědčení. Jako mě vždycky dá dobrý známky a pak nic neumím, takže nevím. Nebudeš se bát? Asi jo. Nějaký trojky, jakože se na mě bude zlobit, ale jakože asi jo, půjdu, rozhodně neuteču z domu. Bude nějaká špatná známka na vysvědčení? Jo, v angličtině. A jaká? Asi čtyřka. A jak budou reagovat rodiče? Asi špatně, no. Mě dají rovnou za racha, dostanu na prdel, no. Podle odborníků hlavně děti těžce snášejí vysoké nároky rodičů. Děti, které mají nějaké obtíže, tak je to obava. Obava z toho, jaká bude reakce, co přijde, jestli tam nebude nějaké výtky, nedávky, hádky, což může vést třeba i k tomu, že to dítě nezvládne situaci a může třeba utéct z domova, případně sáhnout ještě po některých dalších drastičtějších věcech, jako je třeba sebevražda. A tak volí ty nejhorší způsoby, jak se trestu vyhnout. Některé z nich jsou i kuriózní. Měli jsme tu i případ, kdy chlapec odešel z domova a po dvou dnech, přestože to nikdo neočekával, byl nalezen v Praze na letišti Ruzyně, když si chtěl chlapec kupovat letenku a chtěl odletět do Anglie. Pedagogové doporučují, aby se rodiče nenechali unést při hodnocení vysvědčení a byli ke svým potomkům shovívaví. Stačí se informovat včas ve škole na případný prospěch na vysvědčení. Nereagovat na špatné známky hned, nějak bezprostředně, rozmyslet si to a hlavně neříkat dětem, tyhle ty známky mě domů ani nenos. A děti, ty by zas měly rodiče upozornit, že mají i některé dobré známky a ty špatné, že si hodlají brzy opravit. Ano, prosím. Dobrý den, pane prezidente, tady Sobota. Já jsem uvízl v Pardubicích. Když znáte tam nějakého taxíka? No jedině taxi Simona. Rychlá, bezpečná a má vždy něco navíc. No to je bezvadný a víte číslo? 800 600 636. No teda, víte číslo, takže říkáte 800 600 636, jo.